BT2 není zkrátka ruského bitevního tanku, ale v našem případě přípravku Parktool. Jedná se o kleště pro montáž brzd. Jsou takto přepákované, navíc vybavené pružinkou a ještě takovouto západkou. Někdy se jim také říká třetí ruka, protože usnadňují nastavení brzdových špalků, především při výměně lanka. Při práci s nimi je takhle otevřeme, západku takhle nastavíme, lanko zahákneme tady do té drážky a zmačkáváním kleští se nám brzdové špalíky přibližují k rávku. Dokážeme si dokonce takhle vyzkoušet, jaký je krok brzdy. A ve vhodném okamžiku stačí dotáhnout šroub na brzdě. Sundání kleští potom probíhá odmáčknutím západky, uvolněním kleští a vytažením. Tohle byl případ použití kleští v případě výměny lanka, ale velice praktické použití je i při nastavování polohy brzdových špalků, rávkových brzd, jak antilevrů, tak V-brzd, protože, jak jste viděli, kleště se dají zaaretovat plynule pomocí té západky a tím se vlastně zaaretuje poloha brzdových čelistí. Někteří šikulové potom používají i pro nastavování předních měničů.